tady je Littlecraft a vítám vás u druhé série, u dalšího dílu na Hardcordu. No, takže tak dneska už nejspíš nebudou takový lagy, tak si zapijeme ovečku. Co prý ovečku? To se mi lepako vajco. Takže ho vyhodíme. A nepadne. Jo, padlo. Tak tam máme. Tak si vememe crafting table. Teď bychom mohli jít. Ježiši, creeper. Dokonce dva. Spoj. A dokonce další. No tak to je dneska konec. Tak, dneska to bylo bohužel blbý, no. Zabijou mě hnedka. No tak, my budeme končit. Ahoj.